Jmenuji se Petr Šilík a je mi 24 let. Narodil jsem se v Peřimově a přistěhoval jsem se do Jihlavy kvůli hokeji. Já se jmenuji David Váňa, narodil jsem se v Jihlavě, žiju tady a hraju tady hokej. Já rozhodně mezi největší úspěchy řadím postup do extraligy minulý rok, co jsme tady udělali s Duklou. Od nějakých 14-15 let jsem byl v reprezentaci až do 20 let. 3 roky jsem hrál v Kanadě, v juniorskou ligu. Tam vlastně jsem získal nejlepšího obránce týmu. Jo, proč jsem si vybral, protože jsem se po maturitě rozhodoval mezi nějakýma vejškama do Brna nebo do Prahy, ale vzhledem k tomu, že s hokejem bych neměl šanci vůbec nikam dojít, tak jsem se rozhodl tady pro Jihlavsku. Jmenuji se Jiří Šacl, jsem z Nového Města na Moravě, jsem vrcholový běžec na střední a delší tratě od 1500 metrů až do 10 kilometrů. K běhání jsem se dostal už jako malý, kdy jsem navštěvoval atletiku asi od 10 let. Moje největší běžecké úspěchy jsou titul juniorského mistra republiky v běhu na 1500 metrů, potom titul akademického mistra republiky na 1500 metrů, medaile z mistrovství republiky v juniorské kategorii a přední umístění v kategorii dospělých, jako třeba 4. místo. Pro školu mě přimělo se rozhodnout především individuální přístup. Tím, že je to menší škola, tak se nám učitelé můžou líp věnovat, můžu se s nimi lépe domlouvat, umožní mi individuální studijní plán. Určitě se s váma domluví, i když jste časově vytížení. Je zde zajímavé studium, různé obory a myslím si, že nebudete litovat.